Čau, já jsem Mini Čau, já jsem Slovek. a my vás vítáme u 10 náhodných faktů o nás. Takže první fakt. Mé jméno je Dominik. Já jsem Jachim, Bydlím v Mostě. taktéž. Je mi 14 let. Je též. Jsem starší jak on. O několik měsíců. Další fakt jsou zájmy a to mám basketbal, i když ho nehraju, ale chtěl bych, a atletika. Já mám počítač, házenou a gaučing. Já vím, že se to nepočítá jako sport nebo zájem. Jo, ale jako sport to není, ale zájmy, do zájmu se dá. Ty kámo, aby nespadl. Vole, ty pejčo! Co je? Co je? Co je ty čuráku? Kámo, já rozsvítil to světlo, ty jste se hejbla, vy se to pořád pádou, jak jsem viděl tady ten stín. Do píči! Na pátým faktu, já mám nakupování, ale ne nakupování jako nakupování. Já mám nakupování jakožto jídla a takový, a na to mám nejoblíbenější obchody Albert a Billu. Já mám na pátém faktu barvy, což je modrá a zelená. Šestý fakt jsou u mě sourozenci. Mám 2 bráchy a 1 ségru. Já mám oblíbenou značku produktů, kurva. Já mám oblíbenou značku Ty vole! produktů. Já mám oblíbenou značku Ty vole, do píči, já to neřeknu. Ty píčo. Já mám oblíbenou značku produktů, což je Apple, Razer a Connect It. Na vedle místě je oblíbený školní předmět, což znamená angličtina a tělocvik. 8. fakt je u mě značka elektroniky a mobilů, což je Apple a Samsung. Já mám oblíbený hudební styl, což je dubstep, drum and bass, klíčov a elektro. 9. Moje oblíbený pití, což je Mountain Dew, Coca-Cola, Kofola. U mě je to oblíbený předmět, což je dělák. 10. fakt. Žádné pičoviny při každý příležitosti. No, Tak, to by, bylo z, dnešního videa. všechno. Dubstep. Ty kámo, kdyby si skopnul ten dubstep. Ty vole, kdyby si skopnul ten dubstep, vole. To jde? Co? To jde? Jo, asi jo, já nevím. No a nám nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit. Takže čau. Jo. Tak, poznámky v prdeli. Foťák. Prdele.